Od muže, který rozluštil aztécký kalendář, o vznik mořské archeologie. I'm astonished to be able to touch the inside of a ship that was built 2000 years ago. Zjistíme, že stále dochází k pozoruhodným novým objevům. You don't always find evidence like this. A odhalíme příběhy o průkopnících, kteří riskovali život, aby psali historii. Tajemství v prachu, druhá řada, od neděle v 18 hodin na Viasat History.